Rosol Tennis Academy. Rosol Tennis Academy byla založena v roce 2014. Jejím působištěm je tenisový oddíl Lokomotiva Plzeň a Lokomotiva Zdice. Hlavní cíl akademie je zcela jednoduchý a naprosto racionální. Výchova mladých tenistů a tenistek. Může to znít skutečně jako pokus o vtip, ale naší filozofií je práce se sportovci. Tenis je sport, pro který platí stejné zásady jako pro ostatní sporty. A to je komplexnost v přípravě, trénink odpovídající věku, podpora kolektivního přístupu. Proto dbáme tak silně na individuální přístup a upřímné a přátelské vztahy mezi trenérským týmem a rodiči. Jsme si jisti, že bez tohoto elementu dlouhodobě ve sportu nelze dosáhnout optimální pohody pro efektivní přípravu. Rosol Tennis Academy je tvořen trenérským týmem a širokou skupinou výkonnostních hráčů a hráček od nejmenších kategorií až po dospělé. Mezi naše plnohodnotné členy patří jak minitenisový tým, tak dnes již dospělí hráči studující na univerzitách v USA díky sportovním stipendiím získaných na základě vysoké tenisové výkonnosti. Základem systému výchovy v Rosol Tennis Academy je vytváření tréninkových skupinek, a to již od nejmenších, tedy kategorie minitenis, což jsou děti ve věku 5 až 7 let. Smyslem je nejen sportovně tréninkový účel, ale především sociální aspekt. Tím myslíme zapojení, vtáhnutí rodičů do našeho krásného sportu. Víme, že bez jejich plné podpory nelze zrealizovat efektivní koncepční přípravu našich hráčů. Co tedy říci na závěr, pokud jste fanoušky tenisu, hledáte oddíl nebo tenisovou školu, kde se věnují tomuto sportu ze všech úhlů, přijďte se k nám podívat a třeba se i vy přidáte k naší rostoucí tenisové rodině. Rosol Tennis Academy. Více informací na www.rtaczech.com.